My jsme tady dneska odehráli velice slušné utkání, v mnoha pasážích jsme byli aktivnějším týmem. Na domácích je samozřejmě vidět, že se jim do krve dostává hřiště, které tady mají. Vedli jsme po zásluze a věřili jsme tomu, že tady dneska uhrajeme vítězství za 3 body. Nakonec si vezem prohru po nájezdech, ale v prodloužení je to v nájezdech, je to potom už loterie, takže z toho nakonec 3 body nejsou, ale zklamaní taky nejsme, protože Kladno má výborný tým, hrál doma a v dané chvíli musíme s tím bodem spokojení. Tak já začnu dneska v obráceně, já si tohoto vítězství strašně cením z několika důvodů. Jednak jsme poprvé v sezóně vyhráli nájezdy, což se nám ještě nepodařilo. Za další sehráli jsme těžké utkání proti vynikajícímu soupeři, který hraje urputně a nebyli jsme schopni se přesto dostat. Za další se nám po většinu zápasů nedařilo, ale zlomili jsme to a z toho zápasu byli 2 body a za to chci klukům poděkovat a cením se toho stejně, jako když byl vyprodaný zimák a vyhráli jsme tady s Jihlavou 4-0. Jo, souhlasím s tím, těch přesilovek je prostě moc. Dneska ty rozhodčí pískají tak, jak pískají, za všechno se chodí ven. Samozřejmě je to moment, na který musíme hodně zapracovat. Věnujeme se tomu v tréninku, ale bude to rozhodovat zápasy a možná i sezónu to rozhodne. Takže ano, nehrajem, jak jste řekli, lehce v těch přesilovkách. Nicméně, ať chcete nebo nechcete, tak dneska ty 4 góly, i když my už jsme dali ten druhý 5-5, kdy skákal hráč na led, ale padli všichni v přesilovkách, takže samozřejmě chceme v těch přesilovkách být efektivnější, ale i tohle je moment, který si vážím, nedařilo se nám ani v těch přesilovkách a berem 2 body.